To jsou ryby. Nejsou, vole. Já jsem tě odehnala. Já se tam ale utopím zase jako předtím. No ale málem. Teda byla, ale trošku divně. Stahlíková mám skočit? Kdyby skočila Hanka, tak skočím taky. Jo, je nás. A ona je hned nahoře a já se potom, Protože hned kope. já budu taky jak prase skákat. No a co? Čím na ní? Dělej. Jinak jí nedám tu krv. Dělej. Já to neskoč. Skočíš. Prosím tě, vypni to znovu. Ty kdy... Zase se nemá vynořit. To se nemohla No. natáčíš to. Jo. Ty králo. Já si jdu zaplavat, když se dohodí. Takový Když se dohodí kapr. se mnou aspoň zaplavat.